Takže nazdar dámy a pánové, máme dneska tady takové nezvyklé video, tady sice jakože ta kamera je nezvykle položená, protože nedá se zvidit takzvaně, chlapeček si zapomněl tržák na kameru a na všechno prostě někde v jiném autě nebo v jiné další desíce aut, který máme, takže se omlouvám, budu tady vypadat jako totální debil, ale zase vás to možná bude bavit víc než normální, standardní vlogy a pokec na vás a v podstatě dívání se na takový ten nudnej, znuděný ksicht, který už toho má dneska docela dost, takže schválně budu držet volant jako totální dement a pojďme se bavit teda o něčem, co vás hrozně zajímá. Jinak děkuju vám moc krát, ještě ten prst, děkuju vám moc krát za to, že se vám líbí ty poslední videa, takový ten onboard, když mám GoPro kameru na hlavě a taky vypadám jako šašek a buďte rádi, že to nevidíte, protože to je kosmonaut hadra takzvaně. A dneska teda máme čtvrtek, to znamená, že zítra skoro pátek, ještě mi evokuje ta básnička šiu šiu svý kabátek, ale to už je hodně debilní. Ale pojďme se bavit tak trošku v číslech a na rovinu. Aktuálně mám za sebou 507 km za dnešek a ještě zbývajících asi 150 mě chybí. A kde jsem byl? Nebyl jsem na nákupech v Polsku, ani v Kauflandu, ani na žádné demonstraci. Byl jsem objet dvě vaše auta v rámci programu Auto na objednávku. Každopádně oboje dvoje ve mně zanechali takové smíšené pocity, o které bych se chtěl možná tak trochu podělit a povědět vám taky, že to občas není sranda tady takhle jezdit a je to úplně jedno, jestli jezdíš po Česku nebo po Německu nebo po Kazachstánu a zháníš tam ojetou kozu nebo cokoliv prostě. Je to fakt hrozná bída, ta práce s lidma je to prostě čím dál tím horší a horší. Lidi jsou čím dál tím vyčuranější a to asi víte, to asi znáte ze všeho, že jo. Všichni se rádi díváte na jakýkoliv televizní dramata, jako je Ulice a tak, takže tam takové situaci je spousta, ale pojďme se bavit o tom, co dneska se odehrálo. Konkrétně já jsem dneska vyrazil, hej, ty ruky jsou super, tady tak budu natáčet asi. Napište mi do komentu, jestli chcete vidět tady takovej debilní onboard vždycky, anebo akorát prostě velice sporadicky, to znamená pro ty z vás, co neumíte francouzsky, tak jako málo. Ráno jsem vyrazil, jel jsem ještě směr na Mikulov, kde v podstatě jsem měl pro zákazníka dojednanou a už jakože domluvenou na jednom kousek od Mikulova, na jednom nejmenovaném shopu nebo placu, kde mám taky jednoho dovozce, od kterého jsem si občas něco vzal tady takhle v rámci Fordu a teďka tam konkrétně byla poptávka na Ford druhé generace C-Max, jenomže v rámci objednávky nebo specifikace se zákazníkem bylo dohodnuto prostě litrový EcoBoost, jo? Což sama o sobě není žádná sláva, ale furt je menší zlo než 1.6. Jenomže tak si povídám po tom všem, co jsem asi po 14 dnech od té objednávky takhle objezdil, ať už v Německu nebo v Česku, že to asi nebude žádná hitparáda jako vůbec, jo? Takže já asi zvednu telefon a zavolám zákazníkovi, on se asi nebude zlobit, když mu poradím prostě a povím mu, ty, ten EcoBoost to neber, to je velký špatný, jak povídala Jolanda, čest její památce, a kdo nevíte, kdo to je, tak si to vygooglete, myslím, že už to má za sebou asi, a nebo ne, no to je jedno prostě, jdeme dál. Chytněme se volantu pevně, doufám, že vypadám jako totální pako, když se na mě dívají lidi zvenku, jak to držím, jak začátečník takzvaně. No, tak jsem tam teda dojel, že, za borcem a taková týkačka už, zdar, seš tady zase pro další auto, povídám, no byl jsem tady naposledy loni, ale protože ta kvalita je nevalná prostě a když občas prostě chceš mít nějakou úsporu na tom, abys mohl do toho auta nasypat nějaký prachy na servis a nevychází ti to prostě v rámci rozpočtu, což povídám každému, tak se prostě musí, nebo se může vzít auto z tuzemska. To není nic na škodu pro ty všechny z vás, co prostě nějakým způsobem útočíte nebo narážíte na to, že občas někdo doveze pro vás auto z Česka, tak si buďte jistí tím, že občas to auto z Česka je lepší než to konkrétní z toho Německa. To je co? To je, není to žádná věda, hoši, ale prostě když na to nedosahuje váš rozpočet, tak prostě, co si myslíte, že je lepší uvalit 20 000 a dovízt nějaký jakože pseudo lepší auto zvenku? Jako 20 000 dáte do dovozu a do papíru akorát, jo? A koupíte tu stejnou plečku jako tady kousek za rohem. Tam jde o to akorát, jak to auto v reálu vypadá a
vždycky se hodnotí ten aktuální stav, jo? Ne to, že tam v roce 2008 někdo olakoval kapotu a nárazník, protože s tím někdo trefil prostě ovcu. Teda něco prostě na silnici. Jo, to úplně jedno, co to bylo. Jestli voliče ano, nebo tak. A teďka jsem to chtěl, jo, tak jsem tam prostě dojel. Tak jsem to nastartoval. Ty vole, v tom klapalo. Povídám, když jsi mě povídal, že to je úplně super stav, že to prostě bude bomba. Hej, policajti, dívej se na mě. Budu dělat debila. Dobrý den. Dobrý, nevšimli si mě, jak to držím. Ups, jeďte už, jeďte. Máte určitě jinou prácu, než tady nahánit youtubery. Já vlastně nejsem youtuber. Takže, tak v tom klapalo, jak ve starém zámku, no povídám, ty vole, já semka zase jedu 200 km prostě tam a zpátky, jo. Zase to jako 200 km pro mě nic není, jo. To bych možná ušel pěšky, no. Zase kecám, neušel bych ani kilometr pěšky. Protože od té doby, co mám na benzín, tak nikam nejezdím. A nebo na naftu. Nechodím teda. Ty vole, dobrá reklama. Takže teda jsem ho tam tak trochu jako spucoval, jestli jako je normální. Povídám, tyhle, ty mě semka táhneš, vole, 150 km nebo 120 km, to už je jedno, vole, prostě, bajočko. A co to, jako co v tím, vole, klape? No, to tak jako dělají, povídám, vole, nedělají, prosím tě, dejte tam klepe klikovka, kámo. No, písní čepí, vole. Čumí na mě úplně, jo. To si myslíš, že je, vole, lambda sonda, povídám, vole, jo, jasný, vole. Lambda sonda vydává takový zvuky, jo, kámo, dobrý. Kámo, dobrý, tak hezka, měj se hezky, rád jsem tě zase viděl, já jsem zpátky, ne? Povídám, ty vole, ti lidi jsou furt stejní prostě, takový starý struktury prostě. Něco mlátí v motoru a jo, to bude spojka, vole, to jako, to jde nastartovat, a, to je expanská, vole, to... A nebo slava baterka, když to jde nastartovat. Ježiši, Kriste, kam jedi? Tak. No, takže jsem se teda vytočil na... Kamera na červenou. Fakt. Limit 50. Fakt. Tak jsem se otočil a já jsem teda byl jakože do prčic. Tak jsem letěl ještě podívat se, protože dneska bylo hrozný horko a nechce se nikomu nic dělat v dílně, krom teda našeho supermechanika. Ale ten to má jako zábavu. A tak jsem teda letěl podívat se ještě na Alfu, jo? Taky od borca, který prostě se kterým, od kterého jsem už vzal nějaký prostě Mazdy a Alfy. Dívejte, ono občas, když máte těch zakázek tolik a nestíháte to, tak prostě je úplně logický, že to klidně můžeš vzít i od dalšího obchodníka. Ono jako všechno se nekupuje od soukromníků, navíc všechny ty dovozy zvenku, se podívejte na jakýkoliv jiný dovozce, valná většina toho je prostě z autohausu, to znamená prostě z bazaru, z různých štěrkplaců, z různých prostě, jak povídám, autohausu a různých autorizáků a tak dále. Kolik mám? 150 nebo co? 50, dobré. Takže dneska mě nechytnou. Takže prostě to není nic proti ničemu, opakuju to několikrát, opakovat to budu do té doby, než se to do těch vašich hlaviček vždycky dostane, abyste to nebrali jako, že to je něco špatně, že se koupí auto z Česka pro zákazníka, že vždycky je lepší Německo. No je spousta jiných lepších zemí než Německo, jo, ale Belgie, Francie a tak dál. Se tomu chovají tak trošku jinak. Oni tederoni už nás mají stejně jako za takový odpad Evropy. Začí se podívat, kdo nám tady vládne, že? A kolik tam mám, ty vole? Konec úseku. Ups, vole, to bude pokuta, vole. 59 jsem tam měl, aha. Tož to nešlo vidět skrz ten volant. A ty ruky, jak se mám, jak dement tady. No, to bude aspoň ze dvě kilče. Na podporu města Litomyšl. No, tak kde jsem to skončil? Tak jsem tam teda letěl za borcem, od kterého jsem už vzal minimálně dvě Mazdy a jednu Alfu, vždycky spokojenost. A mě je to v podstatě jedno, že ten člověk na tom vydělá 15 000, protože stejně těch 15 000 by stál ten dovoz a oni, když to ti kluci berou prostě po kamionech a pak tomu ještě mají nějaký zázemí a nějak si to prostě, nějak to potom finišují u sebe, tak je to super, jo, tady takhle. Ale nemuseli by jako zas tak jako mlžit a zas tak lhát, aspoň v rámci toho, že se tady takhle známe a že jsme už od sebe nějakým způsobem jsme na sebe zvyklí nebo na tu obchodní praktiku, taktiku a tak dál. Já tam po něm žádný slavy nechci, ale prostě chci od něho férový jednání, že prostě poví, jo, je to takový a makový prostě. Tak jsem se to dneska, byla to krásná Alfa Romeo Giulietta modelový ročník 2014 v rámci programu Auto na objednávku. A já jsem, ještě mám kluky, který mi teďka ještě jezdí a zhání venku, konkrétně tady tu kočenu, dokonce v tom sportovním paketu, že to vypadá trošku jinak v tom interiéru.
No a dojedu tam úplně plné očekávání, prostě, že to, jako, že to zazálohuju, a pak jsem tam měl ještě další auto domluvený ještě od soukromníka. Zde jsem byl domluvený někde okolo 16:00 a bohužel ten dost nezvedá telefon, povídám, ty zase dneska den. No a abych dokončil teda tady tuto ještě myšlenku, jak jsem byl teda v tom, u toho borca, od kterého jsem teda bral, tak už jsem šel prostě tak z těch 5 metrů, tak vidím prostě takový odlesky, že jo, jako na kapotě, na vrchu. Povídám, ty vole, to je pokroupech. A on tam nebyl, on tam seděl v kanclu prostě, akorát mi dal klíče, že jo, tady takový lidi prostě už se o to nějak moc ani jako nestarají, dá ti klíče, aby se projeli, jestli to chceš, tak potom dojdi zaplatit takzvaně. Sorry za ten odlesk v tom videu, ale to je takový, už teďka s tím nic neuděláme. No, takže jsem teda, došel jsem tam, dívám se na to, podívám se, ty vole, zadní vole, pravý bok, lakovaný, to úplně, tam jsem vytáhl měrku laku, to jsem měl v autě, úplně prostě krupice, jo. No, tak se dívám, prostě kroupy, normálně lehký kroupy, ale to šlo prostě na té černé hrozně moc vidět. Až jsem to viděl já, už tady takhle jako profík, tak už to, budám toho si všimná i zákazník. Ne možná první den, ne druhý den, vlastně pojede někam na míčku, na vapku nebo něco, bude se na to dívat a uvidí to tam prostě, pokud se na to bude dívat zblízka, anebo v nějakým protisvětle, nebo už nejvíc to nevidět, když máte tak jako trochu šero a sluníčko máte nízko a podíváš se na to, vidíš to rozbombardovaný jak Bagdád prostě. Na to nemůžu vzít, to zase bude ty vole osmička za vole vytahování krůba, úspora na autě žádná, pneumatiky jedný, sada zimní pneumatiky, o ničem prostě. Dotko vole z roku snad 2007, prostě starý Dotko prostě, nepamatuju se. A jako docela takový potrhaný kraje, už mám gumy na výměnu, plus koupit ještě k tomu další sadu, na brzdách prostě hranka úplně. Tak jsem si to akorát nastartoval, tak jako ten zvuk takový jakože dobrý, jako 1.4 Julina, že jo. Byla to 125 kW varianta, takže turbínovka. Docela svižný motor, superový, dobrý. Teďka jsem akorát tak došlápl jsem tu spojku a slyším takový grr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 
zahoupnu, podívám se, že jo, pod kapotu, podívám se, chladičovka, úplně jiná barva, povídám. Tak to asi ne, vole. Jakože na těch nosníkách tam bylo tam vidět, že to prostě bylo lakovaný, ale asi to bylo jako pěkně pospravovaný, ale prostě bylo to buchlý a čumák, plus ten zadní pravej bok a tak dále. Takže jsem se rozčilil, za dnešek tady povídám 512 plus ještě zbytek domů a už mě to prostě jako nebá. No. A to je v tady tom počtu těch objednávek, když prostě jich vezmeš 10 do měsíce a prostě další se ti ještě lijou z dalšího měsíce a z dalšího a furt do kolečka, to takový nahoru dolů, tak ti to občas takhle nasere, no, takový jednání. Kor ještě u takových těch jako rádoby prostě profíků, co mají tam zasponzorovaný plát a postavený haly a všecko možný a nepoví ti do telefonu, že to je pokroupek, nepoví ti, že to je poraně. Jo, ale bezvadný, výborný, dojed si pro to, jo, super, klidně, vem si peníze, já tě potom klidně dovezu, podám, ale tím dneska bez platáku, že, podívat se jenom a pak to už tady nechám stáhnout kluky. Takže tak mě to docela vytočilo. To je všechno, to jsem vám takhle chtěl povědět. Takže já si myslím, že vás tady tahleta pozice za volantem bude bavit, vypadá to fakt jak dement. No a mám to ještě hodinku a půl zpátky, takže se mějte krásně. Vy, co ještě nemáte odběr tady toho kanálu, odběr, bavím se normálně, moravsky. Vy, co nemáte odběr tady toho kanála, tak dejte normálně zvoneček, paleček nahoru nebo něco. Koho tady toto irituje a vadí mu to, tak dejte si tam, co chcete. To je všechno. Mějte se krásně. Čau a hezký zbytek čtvrtku.